Ty vole. Denča. Brady. Leste, leste! Musíš! Porazci, hrůzky! Ty, co se plajtalo. Pak? Ty teďka máme kouzla nohu, aby se zjistila, tak si nemohla. Takže dělá jste si ruku pěknou tam. Jo. Že tam Zdeňka zahynula, 20-ročná. Tak nás jinak. Udělal si opět hlední místo. Já, no, to bylo. Já, to bylo. Ty stále za to. Ha? Problém. Jsi mi dal fotě? Telefon? Ne, dobrý. Já se tam natáče. Jsi nešla po lávce? Tak zařejmě, ahoj. Tak, slyším. Zla, prosím tě, rozkryj za mnou.
si předtím tak už možná rovnám. Já bych si nechtěla rozbit, možná na posledních 50 na těch skály, ty. No, ale ještě si vysvětlo hormostem. Ty jsi optimistka. Takže spadne. Hele, tak houpej, já to natočím. Dělej! Houpej! Yeah.